Je potřeba se těm zaměstnancům věnovat nejenom v té oblasti vzdělávání a těch tvrdých prvků, to znamená skutečně jako například v technických oborech, v IT a ty jazyky, ale je potřeba s nimi pracovat i po té psychologické stránce. To znamená takový well-being, aby se ty zaměstnanci cítili dobře. Máme tady firemního psychologa a skutečně jakoby pracujeme s těmi týmy i po té psychologické stránce. Když jste zaměstnanec, tak my s váma pracujeme způsobem, že vlastně vám společně naplánujeme individuální program vzdělávání vašeho a zároveň, pokud je to potřeba, tak pomáháme i vlastně prostřednictvím mentorů anebo prostřednictvím i toho firemního psychologa.